tak na rytmy ulovit tyto dva hráče jako na Unici a Erouk dokonává to, co začal Kejbro. Dílo zkází v podání Neofight, teď přímo na herním serveru na třetí mapě, která rozhodne v tomto zápase posledního. Posledního zápasu samozřejmě prvního kola tohoto World Game Master Tournament exibičního turnaje ve Wolfenstein Enemy Territory. Kartis má pěknou pozici, kdy střílí hráče NL dozad z vrchního komplexu nad spawnem. Má tam obrovský přehled a za svého inženýra okamžitě pokládá miny, které tam budou velice důležité při zdržení útoku. Běží s nataženým granátem, pokud by tam někde v tomto prostoře se nacházeli hráči útočného týmu, tak by určitě si teď vylámali zuby, nicméně Huhu a Android. Vidíme, že hráči NL se tam teď budou snažit o položení. Charlie tam bude velice klíčový, Huhu teď možná zastaví. Jala, tomu se to podařilo a je položeno. Fragger je téměř mrtvý, vidíme, že jeho hitpointy se dají spočítat na prstech ruky vojáka, který házel s granátem. A